Dnes tu mám pro vás další pokračování astrologické předpovědi na rok 2025 pro jednotlivé znamení a dnes to bude Býk. Takže vítám tady všechny, co jsou narození ve znamení Býka, co mají ascendent v Býku a vítám tady i ty, kteří mají lunu v Býku. Takže pojďme na to, jaký bude ten rok 2025 z těch pohledů hvězd, pohledu planet, co se tam na vás chystá. Je tam jedna velká důležitá změna a to, že v polovině roku příštího od července Uran, která je planetou změn, která tam přinášela dlouhodobě několik let, 7 let ve vašem znamení, právě takové ty nejistoty v té hmotné oblasti, to se týče financí, majetku, bydlení, abyste se cítili tak nějak komfortně, tak odchází právě zatím na několik měsíců z vašeho znamení, ale v roce 2026, 14. února, 26. dubna 2026 odchází na dobro Uran už do znamení blíženců. Takže Uran 7.7.2025 až do 8. listopadu 2025 se bude nacházet v blížencích a opravdu se vám tam uleví. Uleví se vám tam v té druhé půlce roku na několik měsíců a zmizí hlavně u těch, co jste narození v té poslední dekádě, tak tam zmizí taková nespokojenost s tím životem, nějaká nervozita, podrážděnost, jo? Jak ten svět kolem vás, jak je právě v těch změnách, kterým možná, protože vy býci jste znamení takové klidní, pomalejší, nemáte rádi ty změny, takže jak ten svět se mění před očima a rychle mění, jo, tam ten Uran o té rychlosti, tak vy se mu také musíte rychle přizpůsobit a to vám nemusí dělat dobře na tom vašem klidu, na té vaší pohodě, kterou máte tak rádi. Jo? A tady se vám velice, ta druhá polovina opravdu, většina z vás se vám tady velice uleví. Jo? Vy byste chtěli mít už ten klid, mít se zpátky ty vaše jistoty, užívat si ten život, ale jak jsem říkal, už několik let klid se tady nekoná a ty jistoty žádné, hlavně ty ekonomické, materiální, tady nejsou. On tam dělá opravdu ten Uran nám všem, nejenom vám v tom Býku, opravdu v těch jistotách, opravdu ten zmatek. Jo? A tady nejenom vám, i nám všem se tady v této oblasti, v té materiální, velice uleví v té druhé polovině příštího roku, ale vám obzvlášť, protože ten Uran tam nejvíce působí právě na vás, protože je ve znamení Býka. Jo, v těch posledních letech díky tomu Uranu se v tom vašem životě všechno tak nějak možná urychlovalo, zrychlovalo, jo, i v tom světě, jo, který se žene takovým šíleným tempem až překotným opravdu dopředu. Ten svět se mění za pochodu, modernizuje se a i vy se měníte, jo, protože ten Uran je v tom vašem znamení a můžete být z toho možná nervózní asi nejvíce ze všech znamení. Jo. Jo, takže jediná jistota, která tady je, tady teďka doposavať, je změna. Jo, jít s dobou, jít s tím světem, který se za tu dobu, za těch pár let vlastně tak rychle změnil. Jo, ten Uran v Býku vám dává už asi tak 6 let nazpátek, jak se říká, pěkně zabrat. Hlavně té vaší trpělivosti, která, jak se říká, není bezedná. A i vy jste se mohli vzbouřit, mohli jste začít rebelovat, protestovat, protože o tom je ten Uran. Je právě o té nespokojenosti, rebelství, protesty. Pokud někdo
tam nerespektoval v té minulosti, anebo stále nerespektuje, protože on tam bude do toho července ještě, do toho 7. července, tam ten Uran bude ještě pořád v tom Býku. Pokud někdo nerespektuje tu vaši individualitu, neváží si vás, jo, v tom dobrém vám Uran přinesl mít k sobě, mít vůči sobě takový větší nadhled. Jo, nic si ze sebe nedělat. To vás tam učí celých těch 6 let asi a dává vám tam ale na jednu stranu i více sebevědomí. Možná si trošičku, jak se říká, povyskočit, troufnout si na něco, na co byste si třeba dříve možná vy být si netroufli. Jo, jít do něčeho opravdu, do něčeho nového. Jo, on vám tam může dávat ten Uran i takovou možná pýchu a zvýšené nároky právě na to, aby si vás druzí lidé více vážili, aby si vás více cenili za to, co děláte, nebo jaký jste. Jo, takže vy toužíte od toho světa, od těch druhých lidí více toho uznání. Jo, více než kdykoliv předtím. Jo, ten Uran má tam právě tu nespokojenost a ty potřeby, u vás je to s tím. Jo, můžete mít i větší požadavky a nespokojenost právě, jak co se týče financí, jak jste finančně ohodnocený, kolik máte financí, jo, na té hmotné materiální úrovni. A málo kdy právě díky Uranu jste možná v posledních letech spokojení s tím, co máte, ale je potřeba si toho vážit. Díky Uranu by se vám měl změnit, teď ještě stále mění ty poslední roky a pořád ještě do toho července příštího roku a pak ještě na začátku toho roku 2026 se vám tady mění žebříček hodnot. Jo? A o to celou tu dobu právě tomu Uranu v tom Býku vlastně mu tam jde, jo? Abyste změnili ten žebříček těch vašich hodnot. Více než na nějaké závislosti, možná na těch financích, majetku, hmotě, nebo na té vaší osobní hodnotě, jo? Tak spíš se snažit budovat právě tu svoji osobní hodnotu, tu svoji výjimečnost, v čem jste právě výjimeční, v čem jste jedineční. Jo? A zároveň mít i takový ten větší nadhled, jak vůči tomu světu a i vůči sobě a být takový pozorovatel spíš sebe. Jo? Nebýt připoutaný a závisí na tom také, jak vás ti druzí lidé hodnotí, jak si vás váží, ale abyste se naučili vážit si sami sebe nezávisle právě na těch druhých lidech. Jo? Protože ten Uran je právě o té nezávislosti a bítě o těch hodnotách. No, takže na prvním místě by měla být právě ten pocit té vaší svobody, nezávislosti, samostatnosti a nepropadat ty nějaké nějaká pýcha ve vaší vlastní výjimečnost, ale přijít na to, v čem jste, jak už jsem říkal, v čem jste originální, v čem jste výjimeční, jedineční a to nabídnout světu. Jo? To ukažte, s tím se předveďte, jo? A do toho jděte. Jo? S tím se můžete tady teďka právě ty poslední roky, ale ještě stále do toho července prosadit. Takže buďte více inovační, buďte více ty vaše nápady, které mohou být opravdu takové až, že vidíte tam třeba do té budoucnosti, jo, tak je snažit se prosadit ty vaše nápady. I když třeba druzí s vámi nemusí souhlasit, budou říkat, že jsou bláznivé, jo, ale vy byste si zatím měli jít. Takže využijte ještě těch darů toho Urana, to znamená právě ty bleskové, takové náhlé, až geniální nápady, které vám tam můžou chodit, jo, a snažit se možná nějakým jiným, novějším způsobem si ten život ulehčit. Jo? Mít více času na to, užívat si ten život, jo? Na ten svobodnější život, aby se cítil více svobodní. Jo? Snažit se udělat to, aby ta hmota a ty věci, které máte a dopřávají vám komfort, abyste nesloužili vy jim,
ale aby oni sloužili vám. Jo? To je vlastně úkol toho Urana v Bíku celou dobu a ještě tady stále je. A pozor také na zbrklost a unáhlenost v rozhodnutích, pokud jste nespokojení, to, jak jste třeba ohodnocení, nebo jo, v práci, nebo jak druzí si vás cení, jo, abyste tam neudělali nějaké zbrklé rozhodnutí. Hlavně vy, co jste v té poslední dekádě. Těm vám to tady nejvíc hrozí. Jo, teď a do toho července. S Uranem v Bíku byste měli najít, nebo ještě máte čas najít tu svoji výjimečnost, v čem jste dobří, tu vaši takovou tu jedinečnou hodnotu. Jo, ten Uran v Bíku vás nutil a nutí udělat ve svém životě nějaké reformy, udělat tam změny. A to, jak vidíte sebe a jak se díváte na svět. Nebát se být také v opozici, rebelovat, pokud se vám něco nelíbí, ale nesnažit se měnit ostatní a svět, ale sebe. Jo? Vy máte dělat ty změny, ne, že je bude dělat někdo jiný, nechtějte to po druhých, ale vy máte jít do těch změn ještě pořád. To, co bylo a ještě je nejvíce ohroženo, jsou možná vaše nervy. Jo? Dát si pozor na nějaké zkratovité jednání. Jo? To právě ten Uran může právě způsobit. Jo? Dát si pozor. Jo? Že třeba nějaké zkratovité jednání, kdy děláte něco pouze ze vzdoru. Jo? Vzdorujete něčemu. Takže vzdorovitost je dobrá, ale nesmí se stát nástrojem toho vašeho ega, když jste něčeho nedosáhli svého. Jo? Snažte se být do konce června více takový vynalézavý nebo bezprostřední a pokud potřebujete udělat ve svém životě změny, odejít z něčeho, co vám nevyhovuje, máte šanci, ale dejte si pozor, aby to nebyl jen únik. Jo? Protože ten Uran rád řeší ty situace někdy únikem a nebo nějakou rebelií, nespokojeností právě toho vašeho já, toho vašeho ega. Jo? Že by si vás třeba ty druzí měli více vážit. Může se to týkat i to povolání. Důležité je, jak vy si vážíte sami sebe. Jak jsem říkal, to je velice důležité. Jo? Být nezávislý právě na tomhle, na těch druhých lidech. Neočekávat to od těch druhých, ale dát si to vy sami sobě. To je vlastně, to vás to tam teďka poslední roky učí a ještě bude ta polovina příštího roku. Uran vás také učí nebýt dogmatičtí, nebýt takový tvrdohlavý, zaseknutý, nelpět na nějakým tom tradičním způsobu života, jak jste žili kdysi. Jo, protože ono se to tady opravdu všechno mění, jo, ten váš život. Jo, chce po vás tu změnu, chce tu inovaci, jo, takže opravdu na nějakou takovou tu pohodu zatím není čas, nebo nějakou lenost. Jo, hlavně ty, co jsou narození v té poslední dekádě. Jo, takže vy vůbec. A ten odpočinek by mohl přijít právě v té druhé polovině příštího roku. No. Jo, snažte se prosadit a vsadit na tu právě v čem jste výjimeční a originální. Jo, tam s tím se můžete teďka prosadit a uspět. Pokud je třeba, buďte i neposlušní, nebo jo, nemusíte být pořád hodní, protože vy jste takové znamení, které opravdu je klidné v dlouhou dobu, než se rozčílíte, ale ten Uran tam právě dává tu neposlušnost a vzbouřit se, pokud někdo s vámi zachází tak, že si vás neváží. Dejte si pozor na uranskou a také ale sebestřednost. Jo? Ten Uran je sebestřední, je to sebestředná planeta a myslet si, že máte ve všem pravdu. Dejte si také pozor na neuvážené chování a rozhodnutí, na zbrklost, jen abyste si dokázali právě tu pravdu, aby bylo po vašem. Máte k tomu poslední roky až do příštího léta 2025 z kolony jednat neuváženě. Jo? Dát si na to pozor. Jo? Koukat jenom na sebe. Takže pozor na to. Nedělejte nic nebo žádné rozhodnutí, pokud jste nervózní, nervní, jo? Pokud sobě cítíte tu nervozitu a myslíte si, že potřebujete urychleně, jo? Tak ty unáhlená rozhodnutí právě budou ty špatná.
Jo? Dejte si čas, dejte si tu trpělivost, na kterou jste zvyklí, nebo byli jste na ní zvyklí. Jo? Může se to týkat vašeho vztahu, pokud se tam s něčím rozhodujete, práce, nebo vašeho materiálního, hmotného světa, pokud něco nakupujete, nebo bydlení. Jo? Hlavně je důležité, abyste právě díky tomu Uranu nestratili ten humor, protože Uran je vládce vodnáře. Jo? Takže všechno s tím humorem, tím nadhledem, s tím odstupem vůči sobě, jo? Neberte se tak vážně. Jo? Pokud se nebudete brát vážně, což je právě ta pozitivní vlastnost toho vodnáře a vládce toho Urana, jo? A umět si udělat ze sebe legraci, tak nebudete tolik právě v tom stresu. Jo? A ten stres, jak jsem říkal, by měl v té druhé půlce odejít. Po těch 6 letech, jo, by tady měla nastat ta pozitivní změna pro vás. Do toho 8. listopadu. Jo, do toho 8. listopadu ten Uran bude v blížencích a bude zase blížence tam ponoukat k nějakým těm změnám, k té nespokojenosti, hlavně ty, co jsou blíženci narození na začátku znamení. A vám se tam uleví. Jo, vám se tam na několik měsíců uleví. Může tam skončit opravdu pro některé z vás to období stresu, nervozity. Jo, díky tomu, že ten Uran tam vystoupí z toho vašeho znamení. A ten váš život se tam zase na nějakou chvíli vrátí do takového klidu, ale už zůstane v té nové realitě. Jo. To, co bylo, už se tam nevrátí zpátky, to nejde. Jo, která tu právě během těch posledních let nastala ta realita, tak se to tam nějakým způsobem ustálí. Ta vaše nespokojenost by mohla zmizet natrvalo tím vstupem toho Urana do blížence právě toho 26. dubna 2026. Jo, to už opravdu, ten Uran už se tam nevrátí do toho býka, do vašeho znamení a ta nervozita, která vás tam opravdu, možná nějaký i stres, tak ten by měl zmizet. Jo, jediný, kdo možná nebudou tolik v klidu, jsou býci narození na začátku znamení, vašeho znamení býka. Jo, to znamená, vy, co jste narození někdy kolem toho 20, 21, 22, 23, ještě tak 24. dubna. Jo, takže vy tam, na vás tam působí teďka Pluto z toho vodnáře. Jo, a může tam na vás vyvíjet nějaký určitý tlak. Jo, které může tam přinášet nějaké napětí. Jo, a tlak, jak sami sebe dobře znáte, jestli jste vůči sobě a vůči druhým také autentičtí, jestli druhé příliš nesvíráte možná tou svojí autoritou, jo, těm druhým neberete svobodu. Jo, jestli nechcete vlastnit majetnicky, jo, nebo žárlit, jo, takže jestli jste vůči druhým autentičtí, jestli druhé příliš nesvíráte, jo, hlavně tou autoritou vaší, jo, vlastnit, řídit, držet, nepustit, jo, montovat se někomu do života, hlavně v té rodině, nebo možná ve výchově, ale i v práci, jo, pokud máte pocit, že vaše pozice nebo autorita je tam ohrožena, jo, a nebo obráceně zase, jo, nebo obráceně někdo, buď v rodině nebo v práci nějaká autorita vám tam může narušovat, ví, co jste narození na začátku býka, ten život, jo, nebo může vám tam začít narušovat ten váš klid a může vás to vyhazovat z té komfortní zóny, jo, ale jak jsem říkal, platí to jenom pro ty, co jsou od toho 20. tak do toho 24. dubna zhruba. Dejte si na to pozor, nebuďte příliš takový uzurpující, umanutí, jo, vy, co jste takovou tou autoritou, co to tam všechno držíte, jo, nechcete pustit, jo, nebo o ní přijdete, jo, o tu autoritu, a nebo se zase nepodávejte autoritám, jo, pokud to máte obráceně, který jsou mocnější než vy a které se vás snaží zastrašit, jo, aby právě tam získali nad váma tu moc. Jo, Pluto vás všeobecně bude všechny býky několik let, protože tam Pluto bude ve vodnáři 20 let, tak postupně všechny vás tam bude zkoušet,
jestli jste dosáhli hlavně v práci nebo na veřejnosti v tom vašem poslání toho, co jste chtěli, jestli jste pro druhé tím vzorem, tím správným příkladem, tím, jak žijete a toho také, čeho jste dosáhli, jo? Jestli jste v tom spokojeni. Nebo jste nespokojeni a druhé můžete ovládat, můžete je vlastnit, někdo dokonce i ponižovat a chcete mít nad nimi moc. Jo? A obráceně zase někdo může mít moc nad vámi. Může to být tak i tak. Záleží, jak tam s tím Plutem to tam máte nastavené. Vaše chování příští roky může možná, že být už teď u někoho to chování v takovém tom stylu všechno nebo nic. Jo? A může se to týkat právě v otázkách vašeho povolání, práce, zaměstnání. Jo? Vy chcete prostě moc, jo? A buď to prostě nesmíříte se s ničím menším, buď to radši nebudete dělat vůbec, anebo prostě chcete něco, co jo, chybí tam taková ta pokora. Jo? Vzít něco i třeba dočasně, co by překlenulo třeba to období, pokud třeba nemáte práci, jo? Ale jak jsem říkal, všechno nebo nic, Pluto, jo? Tam prostě, buď to bude něco extra, jo? Protože ten Pluto se nesmíří jen tak s ničím, jo? A nějaké postavení tam třeba můžete mít v té práci, jo? Aby se vás tam vážili, nějaké vyšší postavení, a nebo radši nic nevezmete, nebo radši tu práci odmítnete, jo? Jo? Ale to je špatné řešení, jo? To je to všechno nebo nic. To Pluto je to takový odezdí ke zdi, jo? Takže buď vezmete práci, kde můžete být, jo, někým významným, velkým, mocným, můžete tam dosáhnout nějakého postavení, nebo radši nebudete ničím. Jo? To raději nebudu dělat nic a budu možná rebelovat, budu nadávat nebo být v opozici na ty úspěšnější, nebo to budete zlehčovat, že jste nikdy nic nechtěli vlastně dokázat. Jo? A to není pravda. S tím Plutem tam máte šanci něco dokázat, jít si zatím, je tam obrovská vůle, bude tam příštích těch 20 let vám bíkům, jo? Ale aby to nebylo takový ten zápas, jo? Aby to tak nebylo takový to navenek jenom něco někomu dokázat, jo? Jo? Aby to bylo opravdu, aby to vycházelo z vás, jo? To bude důležité. Jo? Takže to Pluto vám tam dá tu sílu dosáhnout v příštích letech díky té obrovské vůli, dá se říct cokoliv, jo? Co si tam umanete, jo? Ale tam jde o to, abyste si spočítali, za jakou cenu to bude, co budete muset kvůli tomu obětovat, jo, v tom vašem životě. Možná něco velice cenného, jo? Možná se něčeho vzdát, nebo jo, něčeho, co je pro vás takovou možná jistotou, nebo co vám tam přináší, nebo vysokou hodnotou. Jo? A dát si na to pozor, jo? Abyste kvůli právě něčemu takovému, že nevezmete všechno, jo? Že buď to nebo to, všechno nebo nic, abyste tam právě nepřišli, abyste tam něco nestratili velice cenného v tom vašem životě. Takže dát si na to pozor, umět to tam rozlišit, jo? A spíš si ten zápas vyzápasit na sobě, než s někým, jo? Tam jít do nějaké konfrontace ohledně toho. Právě těch třeba toho, co třeba v těch příštích letech chcete dosáhnout, kam chcete směřovat. Jo? Aby to nebylo na úkor, že tam ztratíte něco cenného nebo tu svou autenticitu. Jo? Musí to být opravdu to, aby to souznilo s vámi. To je důležité. To Pluto bude příští rok a i ty další roky, těch 20 let, bude vás tam transformovat skrze možná nějaký zápas s někým, kdo je možná tou mocnou autoritou. A ty, co jsou narození na začátku býka, tak ty už to čeká právě teď, už v tom příštím roce.
a vy ostatní až v těch průběhu těch 20 let, takže vy, co jste narození v té poslední dekádě, tak vás to tam čeká třeba až, já nevím, třeba za 14-15 let klidně to může být, jo, nebo za 13, 14, 15 let, jo, protože to Pluto se pomalinku bude posouvat tím vodnářem a než tam vytvoří ty aspekty na to vaše slunce v Bíku, tak to bude nějakou dobu trvat, ale bude vás tam ovlivňovat v té autenticitě, bude vás tam ovlivňovat v tom, abyste opravdu dělali tu práci, která s vámi souzní. Když se cítíte opravdu, že to je to vaše poslání. Jo? A nedělat to hlavně kvůli té moci, kvůli nějakému postavení, to také ne. Jo? Jak už jsem říkal, cesta úspěchu bude, pokud nebudete tam mít ty potřeby, si tam něco dokazovat od těch druhých lidí, aby si vás tam vážili, ale budete si vážit sami sebe. To Pluto si také posvítí na to, jestli žijete ten svůj život a ne někoho jiného, jestli jste věrní svým hodnotám a jestli dokážete od základu klidně změnit sami sebe a být více také humánní. Jo? Vnést tam do té své povahy něco z toho vodnáře. To znamená tu lidskost, tu humánnost, tu svobodomyslnost, nelpět tolik právě na těch materiálních hodnotách, ale spíš na těch duševních hodnotách, nebýt tolik tvrdohlaví, dogmatičtí, hlavně vůči těm změnám. Jo? To vás tam bude to Pluto učit. Jo? Ale jak jsem říkal, bude to pomalé, je to běh na dlouhou trať a jenom ti, co jsou narození teď na začátku Bíka, tak vy se tam s tím už můžete setkat příští rok. Ještě se vrátím k tomu Uranu, který opouští 7. července to vaše znamení do toho 8. listopadu, kdy bude v blížencích. Takže pro vás to tam znamená uvolnění, větší klid, méně stresu, možná méně té nervozity, ale Uran v blížencích bude působit, on vždycky působí na nějakou tu naši nespokojenost. Jo? A u vás to může být ohledně, je to ve 2. domě, je to v blížencích, může to být ohledně bydlení, jo? Cestování, ale už to nebudete vnímat tak osobně. Jo? Už to nebude takové, jako to je doposavad. Může vám tam měnit právě tohleto, jo? Že se tam může někdo začít stěhovat. Jo? Například v té druhé polovině roku příštího, nebo v těch dalších letech, jo? Že tam může být nějaké stěhování, nebo častější stěhování. Mohou tam být změny třeba k dojíždění do práce, že tam přijdou nějaké časté dojíždění. To znamená, že očekávejte některý z vás po dobu příštích těch let, ale už v tom příštím roce, v té druhé polovině, možná i přemísťování, jo, to stěhování, omlouvám se, nebo změna, že tam budete muset vyměnit auto, protože i auto je prostředek právě toho, jak se někam přepravit, jak cestovat, jo, nebo toho dopravního prostředku. Změníte tam, pokud dojíždíte třeba vlakem, tak budete třeba jezdit autobusem nebo autem, jo, bude tam nějaká tahleta změna. Jo, a možná právě díky tomu, že ten Uran, jak jsem říkal, on je nespokojený, on má ty požadavky větší, tak si tam můžete právě díky tomu koupit nějaké auto, které třeba je, jak se říká, na které byste si dříve netroufli, tak si ho tam pořídíte, jo, i když to třeba bude stát více peněz, jo, dát si tam pozor i na tohleto, na to utrácení, anebo zase nějaký nový počítač, je to ten blíženec souvisí s tou elektronikou, počítače, mobily, jo, v té druhé půlce roku příštího. Jo, dejte si na to pozor. Jo. Je možné, že i právě ta elektronika tam může více zlobit. Jo. Je to Uran, to jsou ty zkraty, takže i tam mohou nastat. Jo, ale vy tam budete toužit potom mít všechno, jak se říká, moderní. Jo, být obklopeni těmi moderními věcmi. Jo, takže nové auto,
nový byt, jo, třeba tam, jo, neříkám, že všichni, ale taková ta nespokojenost v tom tam může být. A dejte si pozor na zbrklé a ukvapené nákupy, jo, v té druhé polovině roku. Hlavně těch věcí, ta elektronika, nebo počítače, mobily a také auta, jo, pozor také na rychlé úvěry, jo. Také k tomu tady můžou být sklony. Jo, opravdu si všechno rozmyslet, pokud budete něco kupovat, tak být trpělivý, nechtít to hned, vidíte něco, nějakou věc a vy prostě to musíte mít hned, ne, jo, chce to tu trpělivost. Pokud bydlíte s rodiči nebo s někým, tak možná zatoužíte po samostatnosti a to už v té druhé půlce příštího roku nebo v těch dalších letech. A nedělejte tam také zbrklá rozhodnutí ohledně cestování nebo cest. Buďte opatrní na cestách, nepospíchejte, jo, a opravdu buďte soustředění a také buďte opatrní, kam investujete peníze v těch dalších letech. Jo. A věnujte se, možná bude vhodné, co by vám tam mohlo pomoct třeba, abyste si nějakým způsobem polepšili i finančně, věnovat se nějakému novému vzdělání, jo, kurzu, jo, do toho investovat, to by bylo vhodné. Jo, nebránit se něčemu novému naučit, protože se vám to finančně zase, nebo vrátí se vám to zpátky. Jen si dejte pozor, aby se tam vydrželi, může vám tam chybět ta trpělivost, jo, kterou ten Uran právě tam nedává. Tak, máme tady další planety z těch pomalých, které vlastně mění právě nejvíce tu naši budoucnost a je to Neptun se Saturnem. Ty se tady přesouvají v průběhu příštího roku ze znamení Ryb na několik měsíců do znamení Berana. Takže vidíte, že tady je veliký pohyb těch pomalých planet právě. Je tady hodně změn a ten přesun do Berana může být pro vás pozitivní na tom to, že tady můžou skončit aspoň na nějakou chvíli v tom příštím roce nějaké starosti ohledně vaší budoucnosti. Jo, budete moct, jak se říká, hodit za hlavu aspoň na několik měsíců příštím roce, jo, tyhle ty starosti, a v tom roce 2026 tam už to bude natrvalo. Teď vás může trápit možná nejistá budoucnost, co bude, děláte si starosti, je tam ten Neptun v těch rybách, ale už od 30. března vstoupí Neptun do znamení Berana a bude tam, já se podívám, do 22. října a právě ty nejistoty ohledně té budoucnosti by tam měly zmizet v tomto období a v tom příštím roce i Saturn vstoupí právě z těch ryb do znamení Berana a to 23. května, aby tam do 1. září. A vy byste se tam opravdu měli v tom období toho března, října a hlavně toho května, a mě to léto, celé to léto od toho května, přestat aspoň na tu chvíli se starat nebo bát se o tu svoji budoucnost, zajímat se o ní, jo, ale je možné, že právě od toho září, když se ten Saturn vrátí a se zpátky do ryb, tak může tam přijít nějaká tvrdá realita. Jo? Že jste si tam třeba dělali nějaké naděje, jo? A může tam přijít práce, kdy budete muset možná něco z toho, co si přejete, obětovat. Něco, co už se nevrátí a co už odešlo. Jo? Takže tam může přijít ta tvrdá realita v tom září, jo? Kdy ten Saturn se vrací zpátky do ryb. Neptun je planeta také samozřejmě spirituality, duchovních věcí, planeta takové té bezpodmínečné lásky, soucitu, ale také planeta klamu a iluzí. A ta vstoupí zpátky až 22. října a vy zase můžete kolem Vánoc podléhat nějakým iluzím o své budoucnosti. A jak jsem říkal, skončí to 26. ledna. Ty iluze, jo, toho roku 2026, kdy Neptun zhruba tak na 14 let se usídlí v Beranu ve vašem 12. domě.
Co vám přinese těch několik měsíců toho přesunu Neptuna a Saturna do Berana? Přinese vám to, abyste se věnovali více vašemu zdraví, a to zejména pohybu, sportu, cvičení, nejlépe duchovních cvičení, například yoga, tai chi, vynikající bude, jo, to bude opravdu, nebo ty východní bojová umění také, to vás bude léčit. A nejen na těle, ale i na duši. Jde o to, abyste u toho zůstali a stalo se to takovou vaší pravidelností, jo, dali si to tam, jo, pravidelně, ta yoga, pokud budete chodit, jo, nebo nějaké to tai chi, to cvičení, tak pravidelně, jo, a to vám bude nejvíce pomáhat. Jo, a vůbec ten sport, pohyb, aktivita, cvičení, pohyb v přírodě, to vám bude dělat velice dobře. Bude to uzdravovat vás, i ten váš život, i tu vaši psychiku, to bude uvolňovat krásně. Jo? Pokud se budete cítit psychicky být si špatně od toho konce března příštího roku do toho října, do toho konce října zhruba, tak opravdu chce to ven do přírody, procházky, cvičení, duchovní cvičení, jo, ta yoga, jo, to bude opravdu velice vynikající. Co vám také bude pomáhat, je tvořivost, tvorba, malování, nějaká rukodělná tvorba, jo, to vám také bude dělat dobře. Hudba, jo, to všechno souvisí s tím 12. domem, ale samozřejmě i spiritualita a duchovní cesta. Pokud jste se na ní nevydali, tak to bude opravdu vhodný čas, jo, se vydat i tímhletím směrem. Takže věnovat se tomu, co vám dělá radost, co se týče tvořivosti, té tvorby, ale i ta spiritualita, duchovní cesta, jo, takže ta bude správná. Ale a hlavně, aby to nebylo, aby se to nedělali formou úniků, hlavně tu spiritualitu, tu duchovní cestu, ale formou toho sebepoznání, žití, že právě, aby se to žili a abyste si uvědomili, že vlastně ta duchovní cesta nebo ta spirituální cesta není nějakým únikem, ale vlastně je to proto, abyste léčili vlastně ten váš život sami sebe, poznali sami sebe, jo, a posunuli se v tom životě dál, abyste si vyčistili nějaké ty své bloky. Jo, a oni se tam budou čistit. Ty vnitřní bloky, ty hluboké bloky, ty, které jsou někde uložené v nevědomí a budou se tam možná vytahovat více na světlo a právě ta duchovní cesta, spirituální, nebo to cvičení, jak jsem říkal, vám bude v tom velice pomáhat. Jo? A vlastně ty planety po vás budou chtít v tom Beranu, v tom vašem 12. domě, aby ten váš život, i vy samotní, abyste byli více skromnější, abyste se dokázali více uskromnit, abyste neměli takové ty nároky na ten život nebo na sebe, jo, abyste se umenčili trochu. Jo? O tom je ten 12. dům nebo znamení ryb, jo? O tomhletom. Vážit si toho, že jste zdraví, pokud jste zdraví, že jste vitální, jste v pohybu, a pokud nejste, pokud ta vitalita, ten pohyb tam chybí, tak proto začít něco dělat. Jo? A také tam starat se formou pohybu právě o tu imunitu. Jo? Nejen tu vitalitu, ale tu imunitu, která může být právě trošku narušena tím Neptunem, ale díky tomu pohybu si tam budete skvěle znova budovat právě. Jo? Takže ten pohyb bude pro vás velice důležitý v příštím roce. A na několik dalších let. Jo? Na těch zhruba 14 let dopředu. Jo? Takže musíte na tom aktivně pracovat a věnovat se tomu, jo? Tomu pohybu, cvičení, jo? Nebo utužování také. A chtělo by to, abyste si to tam zavedli jako rituál. Je tam ten Saturn. Saturn, to jsou rituály, to je něco, co je pravidelného. To se opakuje. Takže aby se to opakovalo, abyste u toho vydrželi. Aby to nebylo jenom na chvíli, ten pohyb. Jo, je to opravdu důležité pro to vaše zdraví, pro tu vaši vitalitu a
také tu vaši imunitu. Jo, budete se cítit lépe. Bude vám to pomáhat v těch dalších letech, v těch dalších 14 zhruba letech asi. Možná, že se tam budete zaobírat také někdo více svými těmi hlubokými pocity, nevědomím, které může tam vyplavovat nějaké staré nespracované bloky. Postupně, samozřejmě u někoho už příští rok z té minulosti, a oni které tam jsou uložené, a oni se tam budou rozpouštět. Jo? A právě díky tomu pohybu, jo? Tomu cvičení, té duchovní, spirituální cestě, ale aktivní právě, jo? Aby tam byl ten pohyb. Jen dejte pozor, to není formou to rozpouštění právě těch bloků, těch vnitřních bloků, těch nejistot, které tam jsou, které se tam třeba vyplaví, aby to nebylo formou nějakých úniků, jo? Nějakých třeba omamných látek, může to být alkohol, protože Neptun v Beranu, už jsem to říkal tady Beranům, jo, já říkám, to je ohnivá voda, takže tvrdý alkohol, pozor na to. Jo. Pozor na to vůbec pro nás, pro všechny. Já si myslím, že tvrdý alkohol tam opravdu hrozí, že to může být jedna z forem rozšíření, ještě více jedna z forem úniků. Jo, v tom nejen tady u nás v Čechách, ale vůbec v tom celém světě. Takže pozor na to, jo, neunikat nějakýma náhražkami, ale opravdu řešit to aktivně a nejlépe, jak jsem říkal, tím pohybem. Jo, dejte si tam, budete tam rozpouštět, jak jsem říkal, ty bloky pohybem, ale také soucitem a láskou. Dejte si pozor také na nevyjádřenou agresi. Jo, a ti neobrátíte do sebe, protože pak by vám tam hrozily, pokud to děláte, víci, tak vám tam hrozí ty migrény nebo úrazy, tam můžou hrozit, jo, takže pozor na to. Hlavně úrazy hlavy, ten beran souvisí s hlavou, jo, tam máte to berana v tom 12. domě, takže je dobré, pokud tam je ve vás ta nespokojenost, ta agrese, to nezadržovat, ale ventilovat to právě tím pohybem, jak jsem říkal, tím sportem, cvičením, tím to tam za sebe právě dostanete. Tak, máme tady další planetu, ta je pozitivní, ta je Jupiter, planeta štěstí, expanze, růstu a také možná velkých očí někdy a takových těch slibů. Ta je do 9. června ve znamení blíženců. A ona vám tam přeje i letos ještě a v té první polovině příštího roku v tom obchodě, v těch nákupech toho zboží, jo, mít takovou tu šťastnou ruku, jo, že vám to tam, jak se říká, půjde na ruku, jo, něco výhodného. Také v cestování tam se vám tam bude dařit do toho 9. června v nákupu elektroniky, aut, ale pokud nebudete překračovat ty hranice, pokud nebudete mít ty velké oči a nebudete chtít něco, na co nemáte, nebo co k vám, jak se říká, nepatří, nehodí se k vám, ale vy to prostě budete chtít, ty vaše velké oči si to budou strašně přát, jo, tak pak tam může dojít jedině k tomu zklamání, jinak ne. Jo, takže nechtějte něco, na co nemáte, abyste si třeba nepůjčovali. Jo, od 9. června vstupuje ale ten Jupiter do znamení Raka a vytváří tam příznivý sextil, což je příznivý aspekt vůči vašemu znamení, a to znamená, že bude tam do 30. června 2026 v Raku, od 9. června příštího roku, a ten Jupiter v Raku na vás bude dobře působit. Bude vám přát hlavně, co se týče podpory vaší rodiny. Možná se budete jako rodina někdo stěhovat, nebo někdo z rodiny se budete přesouvat někam jinam, bude se tam ta rodina vaše rozšiřovat, také to je možné, jo, ta Jupiter, to je rozšiřování, překračování hranic, jo, souvisí Jupiter, takže dejte si na to pozor, jo, abyste si nevzali velké sousto, to je ten Jupiter, opravdu on má ty velké oči, on si to neuvědomuje, jo, takže pozor na to, jo, abyste si nevzali třeba byt, na který vlastně nemáte, nebo na který nestačíte splácet, nebo dům, nebo nějakou hypotéku, nebo úvěr, nebo auto, které je třeba na vás příliš třeba
já nevím, velké, silné, jo, nebo motorku, jo, která, jo, dát se na to pozor, protože ty velké oči tam budou, ale hlavně se to bude týkat toho, té rodiny. Té rodiny, v té vaší rodině, toho bydlení, nebo také cestování to může být, jo, s tou vaší rodinou, jo, že tam budete toužit více s tou rodinou někam cestovat, někam třeba možná daleko, někam do dálek, někam do zahraničí, ale opravdu pozor na ty velké oči, jo, být trošičku také nohama na zemi. Jo. Takže můžou tam být ty přesuny. Můžou tam být ty přesuny v té druhé polovině roku nebo až do toho roku 2026, do toho konce toho června. Jupiter v raku bude přát, jak jsem říkal, tomu rodinnému štěstí. Jo? Většinou opravdu bude. Jo? Té péči jsou náležitosti, možná lepší a radostnější, vstřícnější komunikaci v té rodině. Jo? Pokud tam ta komunikace vázla, tak by se to tam mělo vylepšit. Jo? Ten Jupiter tam tomu bude přát. Jo? Ale bude to díky tomu, že vy tam budete, nebo měli byste být vůči právě v té rodině, vůči těm všem členům rodiny, i vůči sourozencům, té třetí dům jsou i sourozenci, být více velkorysí. Jo? Očekávejte tam pomoc nejenom rodiny, ale i těch sourozenců nebo někoho z vašeho okolí opravdu můžete tam očekávat. Pokud se budete stěhovat nebo někdo z rodiny, tak to nebude daleko. Jo? Řekl bych, že to bude někde blízko, někde v blízkém okolí. Určitě to nebude někde, nepůjdete někam daleko od toho původního bydliště. Co bude právě od toho června díky tomu Jupiteru v raku smyslem vašeho života, nebo co bude smysluplné, tak to bude ta rodina, věnovat se té rodině, dělat opravdu pro rodinu. Možná tam budete muset více se starat, více cestovat kvůli rodině, kvůli dětem nebo kvůli někomu v té rodině, jo? Nebo se přemísťovat, jo? Od jednoho k druhému. Jo? Více těch cest tam může být, jo? Díky třeba té péči nebo pomoci. Jo? Takže všechno, co budete dělat pro rodinu, tak opravdu ale bude smysluplné, bude to správné a hlavně tam komunikujte se všemi v energiích právě toho raka, to znamená s tou citlivostí, empatičností, jo? To empatií, soucitem, jo? Nepřekračovat ty hranice, možná v té zvědavosti vůči někomu, nebo přílišné péče možná i. Jo? Hlavně pokud půjde třeba o ty vaše děti nebo vnoučata, to se týče vzdělání a cestování. Jo? Také. Máme tady poslední, ne, to není planeta, to černá luna Lilith, to je bod na obloze, ale je to velice důležitá, hlavně v astropsychologii, jo, je Lilith, černá luna, velice důležitá a ona se nachází od 27. března 2025 ve znamení Štíra a bude tam do 20. prosince příštího roku. Jo? A vy jste znamení Býka a Štíra máte naproti sobě. Proto ta černá luna vás bude hodně ovlivňovat. Bude ovlivňovat vaše vztahy. A vy si tam musíte opravdu dát příští rok pozor. Opravdu. Protože ty vaše vztahy můžou být více v ohrožení díky té černé luně. Jo? Dát se na to pozor. Ale zase na druhou stranu ty vztahy, které jsou toxické, kde vzájemně jeden druhého si nevážíte, urážíte se, manipulujete, o tam mocenské boje, tak tyhle ty vztahy tam právě mohou skončit. Jo? Ty těžké vztahy opravdu, kdy se od sebe nedokážete, jak se říká, jste tam do sebe, i když vám to ubližuje jednomu druhému a nedokážete se jakoby od sebe odpoutat, tak tady by k tomu mělo dojít právě. Jo? Ta černá luna k tomu tam dá tu energii, což by bylo opravdu pro vás pozitivní. Jo? Hlavně to jsou vztahy, které
už nejdou, jak se říká, obnovit, nejdou slepit a člověk se říká mrtvé, protože ten štír, jo, souvisí s tím, že můžou být už právě, jo, buď to tam dochází té obnově, nebo už opravdu k tomu úplnému konci, jo. Ale jak se říká, díky té zaklesnutosti, možná díky majetku také, že třeba jste tam spolu pořád, nedokážete se od sebe odtrhnout, tak tam právě díky té černé luně příští rok by tam mohlo dojít k tomu otržení, jo, hlavně pokud ten vztah, jak jsem říkal, je toxický, jo, a dokonce tam může být, dejte si tam na to pozor u někoho, jo, díky té černé luně, aby to nedošlo tak daleko, že by tam mohlo nastat nějaké násilí, jo, ale řekl bych spíš psychické, jo, ten štír nebude o tom fyzickém násilí, ale o tom psychickém, jo, ale ono to psychické také možná někdy horší než to fyzické, jo, to znamená vydírání, pocity viny, manipulace, jo, takže to tady může skončit, jo, což by bylo pozitivní pro vás. To jste tam, jak se říká, zaháčkovaní, zaseklí a nedokážete se z toho vymanit, tak vám tady ta černá luna pro vás bude pozitivní a může vám velice pomoct. Jo? Ale černá luna vždycky všechno, jak se říká, ještě více vyhrotí. Jo? Takže ona tady vyhrotí ty energie toho štíra v tom vašem vztahu. Jo? To znamená takovou umanutost, posedlost právě, nějakou takovým chováním k té jednoznačnosti a k takovému tomu černobílému řešení. Jo? To znamená, dejte si na to pozor, opravdu pozor, že budete dělat ty černobílá řešení, nebo budete mít k tomu tendence, ta černá luna k tomu bude nějakým způsobem ponoukat, jo? Snažit se, jo? A nepodlehnout tomu, jo? A nebude to možná správné. Jo? Ty černobílé závěry, jo? A pak se můžete cítit uraženě, ublíženě, s pocitem křivdy. Jo? To je všechno ta černá luna. Urážky, uraženost, ublíženost, pocit křivdy mohou za to ti druzí. Jo? Nikdy ne já, a vždycky ty druzí. Jo? Ona, ta černá luna, ona je taková, že vás může nalákat možná na někoho, jo? Pokud jste třeba sami, tak vás tady může zlákat někdo, kdo má opravdu moc, jo? Kdo je mocný, má na té veřejnosti má tu moc, má nějakou finanční moc, jo? Nad těmi druhými lidmi, jo? Majetkovou moc. Jo? Takže dát si na to pozor, ať se s takovým člověkem nezapletete. Jo? Může to být dokonce i člověk z podsvětí, protože štír a vládce Pluto souvisí s tím podsvětím. Jo? Dá si na to pozor. Může to být klidně i váš šéf, ten Pluto máte v tom 10. domě, budete mít ve vodnáři. Takže dát si na to pozor. Jo? Protože pak z té moci jeho se těžko budete dostávat. Jo? Dát si pozor také v tom příštím roce na ty manipulativní hry, jo? Kdo bude mít ve vztahu moc, jo? Kdo koho bude ovládat. Jo? Dát si na to pozor, abyste tomu nepodlehli, jo? Protože ta černá luna tam k tomu bude nabádat také na zvýšenou žárlivost, jo? Nebo na hádky kvůli společnému majetku, nebo jo? Kdo bude mít tu moc v tom vztahu. Jo? Můžou v tom období vyplavat na povrch nějaké tajnosti, jo? Právě to jsou ty energie štíří, jo? Které jsou mezi vámi, nebo nějaká nespokojenost ohledně právě se to může týkat společného majetku nebo intimního života. Jo? Jo? Partner i vy se můžete cítit snadní, zranitelní, ukřivdění nebo žárliví. Možná bude těžší se dohodnout, navázat spolupráci, udržet ten vztah v takové té harmonii, ale je důležité se o to snažit a pokud budete autentičtí, nebudete umanutí, nebudete tvrdohlaví, pomstichtiví, žárliví, tak nic se nestane. Všechno to proběhne v pořádku. Je potřeba jen tomu nepodlehnout. Jo? Mějte vždycky takovou tu dobrou vůli se dohodnout, jo? A nikoho nezraňovat. To je důležité. Jo? Protože u někoho tady můžou vyplout i na povrch i z minulosti nějaké zrady, staré křivdy, pocity zklamání, jo? A vše se tady může, nebo vy tady můžete pak vyhrotit to ještě ještě více, než je třeba zdrávo, než vůbec
to tak nakonec je, jo. A ono to vůbec nemusí být třeba pravda, jo. Nedělejte závěry, které nemusí být pravdou. Jo, ta černá luna je taková opravdu trošku potvora, ona vám tam může něco podhazovat, abyste byli žárliví, jo, a ono to tak vůbec opravdu nemusí být. Jo, ale jak jsem říkal, ty vztahy, kde tam dochází k tomu ubližování, napadání, manipulaci, tak ty z největší pravděpodobností tady skončí, protože už si to tam nenecháte líbit, už si nenecháte ubližovat. Jo? Co se týče lásky, tak vám se tady bude dařit nejvíce v červnu, tam bude Venuše ve vašem znamení, ve znamení býka, jo? A tady se vám bude dařit začátkem toho července, jo? A ten červen celý, vy si tady budete užívat takovou tu pohodu. Jediný negativní den je tam 15. června, na ten si tam dejte trošku pozor, tam právě ta Venuše je tam v opozici vůči té černé luně. Takže akorát ten 15. červen, ale jinak celý ten červen, začátek července, bude velice, velice pozitivní pro vás, co se týče lásky, nebo pokud si tam budete chtít hledat ten vztah. Jo. Ale dejte si tam pozor opravdu na ty lidi, kteří působí prostě na druhé tím, že mají nějakou psychologickou nebo materiální, finanční moc, abyste se s těmi lidmi nějakým způsobem nezapletli. Jo? Protože těžko byste se pak dostávali z té jejich energie. Jo? Takže to je taková jediné varování. Jinak ten příští rok si myslím, že právě pro vás, a my ta druhá polovina roku, bude velice pozitivní, bude klidná, bude klidnější, vám se tam velice uleví opravdu po nějakých 6 letech, jo, tak tam zažijete konečně takovéto uvolnění a ten klid. A víc já vám to moc přeju, ať vy, co máte ten ascendent v býku, ať ten rok 2025 je lepší a pohodovější a klidnější než ty roky nazpátek. Mějte se hezky a u dalšího videa nashledanou.